funky. Ahoj všichni, krásný den, já vás vítám u nového videa a u nového vlogu. Já vás netradičně vítám tady u nás v pokojíčku u našich, protože my jsme se včera rozhodli, že pojedeme takhle na otočku k našim, protože už bychom je jinak neviděli do Vánoc. Určitě chci dělat vosí úly, protože to jsem si sebou brala i teda suroviny a formičky. Teď nám tady chodí rozárka, to vám když tak později ukážu. No a taky jdu ve 3:15 na kosmetiku, takže na to se hrozně moc těším, že to ještě před porodem takhle stihnu. A jinak musím říct, že ten úvod teda natáčím na několikrát, protože už se hrozně zase zadechávám. Včera jsem si ještě stihla vyzvednout balíček. Dorazil mi totiž novej suchý šampon z vánoční limitky od značky Batist. Byl tady teda samotný šampon, což je vůně Wonderland. Musím říct, že to moc hezky voní. Já už jsem to teda dneska rovnou využila. A přišlo mi to i s tohle krásnou růžovou čepicí. Sucháče od Batist mám asi úplně nejradši, přijdou mi nejlepší, protože ten účes potom vypadá ze všech sucháčů, co jsem teda zkoušela, úplně nejlíp a že jsem jich teda vyzkoušela poměrně hodně. A co se týká těch jednotlivých variant, tak mě teda vyhovují většinou úplně všechny. Teď mám teda v koupelně nějakou variantu pro blondýny, ale úplně skvělý je třeba i ten třešňovej. A takhle vypadá ta třešňová varianta, akorát že tohle je miniaturka, kterou já teda sebou vozím na cesty. Mám ji tady u Honzíka v kosmetický. A rovnou jsem teda vyndala věci, které si myslím, že by vás mohly zajímat. Mám tady dva parfémy, potom dva balzámy Narty a loňskou vánoční limitku Yves Rocher. To byla taky úplně skvělá, krásně vonila. To je tady sprcháč a krém na ruce. Koukejte, letos máme s mamkou a se segrou stejný vánoční věnce, nebo hodně podobný, adventní. Akorát já jsem teda hrozná ostuda, protože já mám zapálený jenom dvě svíčky a mamka má vzorně už třetí. Většinu věcí na pečení nebo na přívrovy těch vosích hnízd včelích úlů jsem si vzala sebou, protože mamka sice vaří, ale moc nepeče, takže třeba formičky nemá. Takže jsem si vzala jak teda formičky, tak věci na přípravu těch vosích úlů. Možná ještě budeme dělat nějaký linecký nebo rohlíčky, to asi připravím těsta. Jinak recept na ty vosí hnízda mám u mě na blogu, takže kdybyste se chtěli mrknout, tak určitě můžete, odkaz budete mít dole v popisku. Já budu podle toho receptu dělat ty hnízda, ale jako náplň potom použiju vaječňák. Už běžím po kosmetice domů. Výhodou je, že je tady u našich všechno kousek. Takže jsem si to moc užila. Teď už běžím péct cukroví. Od kadeřnice už jsem doma. Dneska jsem vařila bombonabo, respektive jsem objednávala. Tak už se na to hrozně moc těším. Jo. No ty máš pohodičku, Belinko. Jak jste asi pochopili, tak my už jsme zase naspátek v Praze. Já jsem měla ráno kadeřníka, takže to byl jenom takovej rychlý výlet k našim. Ale musím říct, že kadeřníka i včerejší kosmetiku jsem si hrozně moc užila, bylo to úplně super. Ještě mám teda trošičku teďka tmavší obočí, protože jsme ho barvili, ale to si za pár dní sedne. No a z vlasů jsem už tradičně úplně nadšená, to si myslím, že se hodně povedlo. Já mám dneska takovej rozlítaný den, protože ráno jsem teda byla u kadeřníka.
knižnice, do toho mi několikrát volali kurýři, různí pošťáci, že mi vezou balíčky, takže dneska je i balíčkový den, chudák to odnes, teda Honzík. Těch balíčků tady máme spousta, protože já jsem se letos rozhodla, že nebudu skoro nic pořizovat v obchodech a že to všechno objednám online. Plus teda samozřejmě pořizujeme výbavičku pro miminko, já, takže tady mám spoustu nových věcí, ale úplně teda nevím, jestli vás to zajímá a jestli byste to chtěli vidět. Takže mi když tak dejte vědět dolů do komentářů, já bych vám to ukázala v jednom z následujících vlogů. Jinak já jsem se dneska úplně zasekla u počítače, protože mi nešlo nahrát video, který mělo být už vlastně včera 15. díl vlogmas, takže uvidíme, jestli se mi dneska podaří nahrát i tahle 16. Chyběly mi tam nějaký záběr, který jsem teda nemohla najít, nakonec jsem to musela dotáčet ještě dneska, protože jsem to prostě za živýho boha nemohla najít. Naštěstí mi chyběla teda jenom úvod a závěr. Já si teďka hodím asi vanu, na to už se hrozně moc těším. A potom bych chtěla buď balit dárky, nebo dělat košíčky, poslední vánoční cukroví, který mám teda letos v plánu. I když si myslím, že ještě letos nějaký to nepečený udělám. Jak můžete vidět, tak tady to fakt vypadá jak po výbuchu, protože tady mám spoustu věcí, které jsem teda dneska vybalila z těch balíků. Ještě jsem to neuklidila, do toho pereme dětské věci, takže po večerech žehlím. No je to docela legrace. Nejdřív jsem si myslela, že bude mít k večeři jenom nějaký lehký salát s pečivem, ale potom jsem dostala hroznou chuť na tyhle rýžové nudle, takže udělám něco na způsob thajského kary. Uvidíme, jestli tam potom hodím ještě právě tu pastu thajského kary, nebo to nechám jenom s tím kokosovým mlíkem. Mám tady nějaký zbytky zeleniny, cibuli, cuketu, papriku, mrkev, potom tady jarní cibulku, rajčátka, sůl, pepř a právě trošičku limetky. Snowing cold, we've got it nice and warm. In here you find both young and old, seeking shelter from the storm. Večeři mám hotovou, dala jsem si na to ještě kupu oříšku. Tak na to, že jsem toho dneska chtěla hodně stihnout, tak jsem nestihla skoro vůbec nic. Do pečení jsem se nedala, protože jsem hrozně unavená. My jsme vlastně stávali po 5. hodině, pak jsme jeli do Prahy, takže jsem úplně rozlámaná a půjdu si brzo lehnout. Nakonec jsem ani nebalila dárky, jediný co, tak jsem vlastně vyžehlila pár dětských oblečků. Nedá se nic dělat, snad to zítra bude lepší. Zítra vám teda ukážu i to, co mi přišlo v některých těch balíčkách, protože mi dorazil třeba nádherný adventní kalendář z Look Fantastic, který se někde zatoulal a ze kterého mám radost, že se ke mně nakonec dostal. My už jsme po večeři, teď koukáme na telku, no a já půjdu teda dneska hodně brzo spát, abych byla zítra čila a stihla víc věcí než teda dneska. Mějte se hezky a uvidíme se zase u zítřejšího videa. Ahoj!